Zámecký park ve Valticích ožil štěbetáním dětí od těch nejmenších až po školáky druhého stupně. Tamní základní škola spolu se školkou tam uspořádala už tradiční piknik na zahájení školního roku. Probíhá tady vlastně velmi prostá, ale přitom velmi důležitá akce. Je tady školní piknik, který pořádáme společně základní škola a mateřská škola a zveme všechny děti, rodiče, učitele, vychovatele, babičky, dědečky, úplně všechny přátelé školy na takové jako velké setkání. Já věřím, že právě to setkání je takový stavební kámen pro tu zdravou školní komunitu, takže jsem moc rád, že se můžeme setkat v takto krásném prostoru v Zámeckého parku. A jsem taky moc rád, že nám vyšlo to počasí. Je to poprvé, co se takto potkáváte? Od doby, co jsem přišel do funkce, je to celkem potřetí, takže už by se dalo říct, že je to taková nová tradice tady ve Valticích. A to počasí nám zatím vyšlo vždycky, takže doufám, že se to bude držet ještě dlouho. A jaký je zájem mezi rodiči, dětmi i teda těmi prarodiči? Já myslím, že velmi obstojný. Jsem rád za to, že rodiče i děti mají zájem se takto setkávat. Máme tady děti ze všech snad ročníků, rodiče taky napříč všemi třídami. Máme tady dokonce rodiče domškoláků, což jsou žáci na individuálním vzdělávání, které jednou za půl roku přeskušujeme. Máme tady dokonce našeho projektového manažera z Prahy. Máme tady řadu učitelů a jsem moc rád, když přijdou, protože jim to nikomu, ani učitelům, nikomu to nedáváme jako povinně. Všichni jsou tady dobrovolně a je to na takové přátelské fázi. Školáky letos čeká velice zajímavý školní rok, který má být pro ně plný aktivit. Rád tomu školnímu roku vždycky dávám nějaký takový přívlastek. Minule ten školní rok byl zaměřen na vztahy, takže věřím, že tam se podařilo zapracovat, že vztahy máme krásné ve škole. Je to křehká věc, takže o ně se budeme nadále starat, ale tento školní rok bude akční, takže bych rád, abychom měli rekordní počet výletů, exkurzí a jakýkoliv akcí pro děti. Tato je právě první. Na co se teda mohou těšit? Plánujeme například zájezd do Itálie pro druhý stupeň. Doufáme, že to vyjde, protože se snažíme teďka tlačit na co nejmenší cenu pro rodiče. Plánujeme řadu výletů, stmelovací kurzy pro děti, výměnné pobyty a tak, takže je toho teďka opravdu hodně. Piknikové deky ale nedostáhly pouze rodiče dětí školou povinných, ale také těch mladších, které si užívají hry a zábavu ve školce. Tak mě oslovil před 3 lety pan ředitel s takovou myšlenkou uspořádat ten piknik společně, základní mateřská škola, a hlavním cílem bylo jakoby se seznámit. Tak já to velmi vítám, hlavně protože my paní učitelky z mateřské školy tady máme možnost podívat se, jak nám vyrostli naši absolventi. Takže určitě to vítám, to pozitivní. Takže nějak úžeji nespolupracujete v tom běžném školním roce? Spolupracujeme, ale spíš jakoby formální cestou. Jo, ne, to je taková neformální, příjemná akce, kde se potkáme i s rodiči. A kolik dětí ze školky se zúčastnilo? No, tak já odhaduju tak něco kolem 30. Jo, my jsme závislí na tom, že rodiče musí vyzvednout děti po práci ze školky a přijít sem, tak je to takové komplikovanější určitě než pro děti ze základní školy. A těšili se už dneska? Já myslím, že těšili, protože s maminkama připravili nějaké dobrůdky na piknik, tak určitě ano. Program pikniku byl volný, a tak se mohli seznámit a pobavit jak samotné děti, tak i rodiče a učitelé. Každý, kdo přišel, sebou také přinesl něco dobrého na zub, a tak mohli všichni od sebe navzájem ochutnávat. Jen tak pro radost také vystoupili děti ze souboru Borověnka, kterých se na pikniku sešlo také dost. Určitě si přinesli něco dobrého na zub, to snad všichni, to k tomu pikniku patří. A ten program jako takový je vlastně velmi free, velmi, velmi volný. A jinak jsem moc rád za každého, co přinese nějakou hru, nebo jak jste říkala, něco na zub, anebo třeba nějaký hudební nástroj. Základní škola ve Valticích učí děti ve 14 třídách 9 ročníků. Navíc co půl rok přeskušuje 30 domškoláků, tedy dětí s individuálním plánem, které jejich rodiče vyučují doma. Ve školce mají v tomto roce o pár dětí méně, než je povolené maximum, což ale učitelky vítají, protože se mohou dětem o to více věnovat. Výborný, opravdu super, jako že to někdo pořádá. A určitě jako rodiče, jestli domškoláka nebo školáka, to už je jedno, tak jsme jako za to rádi. No, potkáme se tady s ostatníma rodičema, s učitelama, poznáme ten kolektiv a je to fajn. Jak oceňujete tuto akci? Myslíte, že je v něčem prospěšná?
Tak já myslím si, že ty mimoškolní akce, které jsou někde jinde než ve škole, jsou určitě přínosné, protože je to úplně jiné prostředí a ty lidi se tam určitě více uvolní a děti si tady rádi spolu pohrají a potkají se napříč třídami, takže myslím si, že to je velký přínos. A jak se na pikniku líbilo samotným dětem? Tak jak se vám dneska vystupovalo? Dobře. A přišli jste na piknik s rodiči? Jo. A do kolikáté třídy chodíte ve školce? Do první třídy. Ty už chodíš do školy? Ano. A kdo chodí do školky? Já. Ano. A poslední rok, nebo ještě půjdeš? Ještě půjdu. A co jste si donesli dobrého na piknik? Já nevím. Takže ty si dáš, co bude. A kdo si donesl třeba pizzu? Nikdo. Já s pizzou. Já taky. Já. A co jste dneska zaspívali za písničky? Čí to husičky. A husera.